postele, tak mi to došineme na nosy. Lavičky znamená sazení. A zaplatili jakoukoliv kuličku trav na to, protože prý tušili, že to bude takovýhle masný. Tak my jsme si potřebovali, tak hele. Ty vole, to stojí zejí. No, vypadalo to jakoby na dup, jako že to je naducené. No. Ty kozo! Sve, tenhle už si zapomněl. Jak říkal Krištof, blízky nedělá. Je tady zelenina. Je tady i chleba, Míro, pojď si dát ty chleba. Jo, okurka. Na všechno mám dost času, než přijde ticho hlasu, než přijde ticho hlasu, mojí poslední soky, než zase nás postuje, třeba se co se hlilo, zmizí základné čluny a pro mě je nezbylo přijde.
Ondra Kionka, jak profesjonální řidič MotoGP. Já nevím, kouši. Dáš mi tam lehek? A to jo, víc. Sorry. Tyba, já spadnu na tu holku, jako. Nedám na jedný noze, Jirko, tohleto. No, tak už dáme to náš. Už se zemí, ty pro tebe nechám. Už se přebí. Vydržte, Riku, já se ještě odlečím ještě. Nekopej nohama, prosím. Protože ty a já jsme vždy na propasti. To není tím, že máš dítě na sobě, ale že to bylo to. Koupej, Aguško. Já musím to.
mý duši. Zlatá Lipnice. Já bych mají doma víno. Ideální. Když to počkej tady s tátou, my se jdeme podívat po tom knoflíku. Zostratil knoflík zase. Šla do roští na čurání a upadl mikrofon. A teď ho chce a do blbců. Ale nakonec jsem to z něj dostala, ale byla jsem blbá, úplně blbá. A mám si přijít pro vysvětlení, proč jsem úplně blbá. Tak tam půjdu osobně. Ještě mi odleje pro polis. Co jsi ztratila? Knoflík, jo teda. A máme ho. No tady říkám. Byla, viď? Byli jsme jakoby druhý, no. Přesně. Nikomu se do toho nechtělo a jedna holka před námi. V býváku, jo, hele. Černý nohy. A to je celý. Domo, nevidím tě. Třeba vidět obličeje. Máme vidím prdel jenom. Čau, kámo. Nic, jenom tě natáčím. Jinak se nic neděje, neboj. Já potřebuji to. To jsi nerozdělavý, Agi. A fakt jenom prosím, jo, vůbec nic. To bez nic znamená. To je za to, že jsem měl. Ať nám hlídá děti, jo? No, teď právě, je, a když nevidím, jděme na světlo ještě trochu. Ty vole.
počkej za chvíli. No, ale bych... Já mám to, já mám podepsaný kelímek. Já musím pro kelímek. Důležitý, že je ten podpis, ne? No, to taky samozřejmě. A to je náš? Není, jo, to mi zase nenalili, ty to musí mít, takže musím koupit nový. Jak to že? A kde máš ten můj podepsaný? Super, nebo madlej ho, vědečně. Jirko, to bude tady bude. Tam bych stará zase. Já jdu ještě za tím řeknou, paní, dáte si panáka. Co tam na tři dávě? Co je? Ale já na to. Já už jsem kajda. Já chci ten To je to se nadechuje do chránky. Já jsem si trochu toho pasáka a ještě pana Matěša. Máme zvědu, kdy s Andrejkou uvědomí. Zahade, mamo, juhu! Dostala. Chodíte ho? Máme pro nás nic jako jo. Tak jako ale řekni, uznej. Uznej kluci, že jsme nemohli. To se nedalo. To ženu, já to fotil, rozumíš, to bylo v prdeli. Mám první podpis, tenhle rozhovor měl být celý natočený jako. To bylo prostě růzus. Má jenom ten dojec. Tohle věď vymyslet, to je. Musíme kam jít pochválit, Teres, jdeme, znova, 15 minut. Akorát to auto řekni, jestli mě. A o čem? Říkal, že jsi z každého pohledu, že jo. To nemám pohledu, tak to je. To je černý, hele, to bude, to bude. Ten barvy. Ty vole, kde to má, kurva, ten telefon? Já mám jednu ruku plnou druhou masou. Žijem zdravě, že? Ale už tu mám bondě, jako.
když mu to háže zem. Já se ale fakt myslím, že tady hele raduju. Neboj se. No to jo, to je taky. Máme jedin, tady máme. Co? Hele, ještě, my ještě budeme šustit. To ne, bez rádla se nehneš, víš? A teď bych chtěla celý tento. Bude to samec asi, no. Chci mu tam něco hoď. Jedinu si s ním hrajeme, už měl... Ale já jsem to zase dělal celá teď, až teď 15 vteřin před koncem, no. Jo, no, to je pravda. Ale on je prý slepej, takže ono to asi bude jedno. Moc, jo. Ale on nemá žít úplně do očí. Já zkusím něco upít. Tak jako ten má přehled, ten pes, ale krásně ten produkční to vyřešil. Můžu bylo potřít. Tím už hodinu nic jinýho. Vy přijďte se, podívejte na pána, se ho zeptejte. Volal jsem na městskou policii starostový mraky lidé. Ale kolik mě je lepší? Nemůžu to. Já to trefil naprosto přesně jeden. 27. No ne, kolekce. Já netrefil mají z narození. Tak se přesně to rovnáte. Tak kolik, Jiro, kolik, řekni. On má přesto, to má černomí. Mršně natáčíte. Já nejsem tak zajímavá. Ale Míšo, ty jsi velice zajímavá. No počkej, my jsme stejně roční, my si můžeme týkat, ne? Můžeš se týkat. Kdy si můžu blíkat? Jirka, to je Jirka. Jirko, čau. Čau, Míšo, čau. Čau. No ty máš ten jar. To je jar, no. Vajne. Ale Vladinka. Jo. Ty, jak se tu by na to vyšlo, tak to ne, to ne, to ne. Chci vycítnout radostí. Tak je to dobrý, já. To je to dobrý. Nevěřím. Já to nestáším, opravdu nestáším. Ale dáme dozadu, na to.
Ty jo, ta vyšla. Já jsem to slyšela, proč to byla rychlá. Já to nenávidím, já tady to... Tak se hládle do mene. Bude slab. Tyhle, tady rozsvítili šáčem, co je. Bude slab. Ale nic mi nám. Děči, ale dej mu do půl litru kafu. Hele, až odtáhláš takový chtůl kafe, co jsem odtáhl já, ty vole. Hele, neříkej mi takovýhle věci, ale. Kurva, ty vole. Děkuji. Hrát na dvě kávy v práci, ty vole, dvě tady, ty vole, to je málo, ty vole. Aha, grácie, aha. Tu Zlatku jsem hodil, člověče, ty jo. Už to zamáš v kase, jo? Čau. Co to máš za ten náramek? To je tak... Ale páku mi se nedávám, no ne. Bych se nevyhlel rameno, ty vole. Uj boj. Tak dámy, co vy si dáte dobrýho? Pekáček. Pekáček. Pekáček, dávej. Kolik si dáte? Levou. To je tak rukou. Ne, rukou se to nedělá. No, vy je to piče. Ale jak jste na to přišla? No právě to jde, jo, ale. Jak je pocit kofi, tak si mě připravil toho Jinsko. No. Jak je pocit, dál toho Jinsko. Ale odsud jak je dál hned. Ale trvalo by to minimálně 3,5 hodiny. Je to Morava. Takže to je dál. Tady jsou to je vlastně jako by blíž do Opatovic na Pardubice než ten. Ale tady říká se suchá tráva na televizi. Hele, a my jsme asi dokumentovaný, vej. To je váš boj. Hele, to, jak máte záživní, to bude záživní. Na hodně párek do toho. No, já vím, ne. No. Nejlepší frér tady to. Nejlepší. No. Nebon. No. No. Já tě... Počkej, kde je? Ale holky, upravte. Dobrý. Už jede malé, jo? Už to... Vypouní se, uprav se. Je škoda, že nic nemluvíte, no. Ono kdyby... Já nic neslavím, ale. Yeah.
Zas mi tam vleze, s tím výtrusníkem. To ty jsi tam ve stínu pod prsama, mami nejma, jo? Ne, to má svoje, ty jsi od... Co? Ho někam postavíme, on tam bude stát. Celý den. Na záchod a od té doby tam stýkne frontu. Proč už máme být léhem? Já říká, podívej se, Jirka, má nachystat. Ne, to má se... Mám to poprostá, já jsem si měla namočit to. Nechytám. Namočit.
Nelly! To ten náš kluk, ten nejde, jo? To je málo. To je málo, myslíš? To musíš vejš ještě. Ale to stačí. Tak. Jaká byl krasavá, viď? Je taky na práši. To je neuvěřitelná. 31, že? Nebo kolik bys mi typnil? Takhle, před namalováním. Ty vole, jasně, jak se jmenovala? To bylo vtipný, to jsem jako, na to jsem narážela. Máme. Kartáčka. To by mi taky hádali míň, jestli. Na ramek mistr, že? A ne na dlouho. Ty lumpé, proč mi tam dáváš? Krištofe! A Guško, ty potvoro, podívej se na mě. Změníme směru, no? No my myslím, že to stihnem, protože to můžete rozložit. Změníme ho? Co? V tom času. V tom času. Adi! Píšet až na druhém konci kempu, který ječíš. Hele, to jsem myslela, Verča, tady máte... Mami, tati, dej mi napít, prosím. Tato! Vodu. Vodu ještě. Mám já? Tak nám nabídněte, jo? Všem nabídněte. Dejte si šišku. Folu, dáš si by folu? By. Ne, to je... Dom. Dom. By. A kola. Ne, říká to... Domás. Pak by fola. Tak se to bude vzali parádi. Bávaj se tam nějak držej. Ty mají mají suchý zip na těch krekách, podle mě. To tam přilepí jak mouchy. Raz, dva, tři. Du, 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 du. Du, du. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Škoda si, jestli můžu tady pak poslední. Jo, aha. Raz, dva, tři. A já se zeptám, kde jsou? Takže pozor! Slibuji dnes přede všemi... Ne, že se ožil. Ne, ne, ne. Tatínku to právě ne. Jako kempař jasný... On říká, slibuji dnes, že se ožil. Já jsem říkal, ne, ne, ale já to udělám. Že se budu zase snažit... Aby kemp byl krásný. Aby kemp byl krásný. Počasí jsme zařídili, prosím vás, pršet nebude, jo? Až zítra od 7 hodin od rána, jo? Takže, tou cestou tím směrem... Tou cestou tím směrem... Na jedné lodi budem plout... Je to trošku infantilní, ale nedá se nic dělat. Jako správní piráti... Nikdy nezradit a neuhnout. Nikdy nezradit a neuhnout. Pomáhat ostatním. Chovat se s úctou a ohledem. Tvořit nová přátelství. Ze srdce a s úsměvem. Ze srdce a s úsměvem. No. Poslouchat kapitána. To jsem já. To jsem já, jste nemuseli opakovat, ale jste hodně. A vyhýbat se nebezpečí. A vyhýbat se nebezpečí. A
Ať se všichni dobře baví. A nikdo z nás dnes nezabrečí. Užijem si spolu dnešní den. A neb. Proč být v námořnictvu? Když můžeš být pirátem. To je všechno. A tatínek dodal, rozumím, rozumím tak, že se ožere. Tam vidím vlajku Opočno. To jsi ty? Ježišma. No tak prosím tě, tak tam jsme, v Opočně jsme hráli kdysi první lavičky. Ano, ty víš všechno. Ty jsi tam byl? Jseš dobrý, ožerem se spolu. A co říkáte? Zaspíváte si se mnou? Dáme ten referent spolu ještě? Jo? Tak pojďte, zkusíme to. Až příště přijdeš, můžem spát. Super. Až příště přijdeš, nemusíš si na nic rád. Úplně úžasné. Až příště přijdeš, můžem snít. Už tě nechám tak snadno, dok mi odejít. Jste naprosto dokonalý. Díky moc. Dáme si jednu písničku o tom, že nemůže být každý den tak veselý jako dneska. Kam jsem s tebou chodil?